Břeclav má konečně svůj senior point, sídlí v budově Charity. Důchodci tady mohou zjistit zajímavé informace o všech různých aktivitách a také si mohou vyřídit senior pas. Díky němu získají slevy na mnoha místech, nejen v Břeclavi, ale v celém Jihomoravském kraji. Za Břeclav senior point otevřel starosta Oldřich Ryšavý. Senior point je informační kontaktní místo zaměřené na seniory, kde můžou řešit své konkrétní problémy vyvolané běžným životem. Můžou to být problémy typu nabídek půjček, typu obchodního tlaku některých prodejců, problémy sociální. Prostě ta přehršel problémů, kterých se dotýká seniorů, je velmi široká. Patří mezi ně i výdej senior pasu a možnosti slevového programu, který s tím je spojen. Senior point, senior pasy jsou projekty, které organizuje Jihomoravský kraj spolu s jednotlivými samosprávami a zde ve městě Břeclavě. Město Břeclav využilo ke zřízení senior pointu právě spolupráci s Charitou Břeclav. Jsem rád, že takové zařízení ve městě vzniklo.